Zdraví ti Nero a já vás vítám při sledování dalšího na mém kanále, no a dnešní video nebude zas tak klasický, na což jste tedy vlastně na mém kanále zvyklí, ale v dnešním videu si uděláme takovou menší reakci na video od Faninky. Každopádně tohle video neberte jako nějaký hate nebo tak, ale to video mě celkem pobavilo a přišlo mi to z její strany strašně krásný, tak jsem si řekl, že bych se s vámi o to video podělil a nějak bychom se na něj společně zareagovali a prostě nějak vtipně, abychom se na to zareagovali, tedy asi nějak tak. Každopádně, pokud byste, dejme tomu, mi chtěli takto dotočit nějaký video, ve kterém byste mi dali nějaký vzkaz nebo něco, tak určitě můžete a pak mi to můžete třeba poslat někde buď na YouTube, či Facebooku, nebo Instagramu. Každopádně, tohleto video se jmenuje video pro Nera a když se dostává ten popisek, mám ráda nejvíc prasátka. To je dávno krásný, každopádně rovnou se tedy asi do toho pustíme. A pokud byste chtěli více takových podobných videí, můžete zanechat třeba alespoň 2000 lajků, ale jsem zvědav tedy, jestli to bude nějaký úspěch a jestli vás to bude nějak zajímat, ale chtěl jsem to vyzkoušet. Každopádně jdeme tedy na to, video má 2,5 minuty, no a jdeme se tedy na něho mrknout, co tohleto video obnáší a co se v něm vše vyskytuje, takže jo. Ahoj lidi, tohle je video pro Nera a snad se mu to Nero bude líbit to video. Ahoj, Michaelo, a já tady fakt doufám taky, že se mi to video bude líbit, dala jsem si tady, že určitě, ale nejvíce mi, takhle, abych byl upřímný, tak nejvíce se mi líbí asi ty bublinky, které tam za tebou proudí, to se na to podívejte, protože to je úplně super, ty bublinky, jak tam jedou, to je jak kdyby byla někdy v akvárku tady, tak kdyby byla někdy v akvárku a prostě se zrovna potápila. To je ráno dobrý. Jo, nebo podívám se na to, právě na to koukám a nejenom já, ale i spousta dalších lidí, ale určitě se to bude líbit jak mně, tak i lidem. Nějak nekoukejte tady na tu kvalitu, já to tady nějak úplně přehlížím, ale jde o ten vzkaz, který mi ta Faninka chtěla vzkázat a jak to tady podáno a že to je fakt strašně krásný a opět se mi to líbí, takže pokračujeme. A dej mi odběr. Jo. Tak tohle jsem tam upřímně nečekal, že tam snad dá z ničeho nic. Dej mi odběr. Do pytle. Ach jo, promiň Mikálo, ale to asi ne. Ale jako pobavila jsi mě, to ti musím nechat. Tak jo. Jo, to taky pobavila sama od sebe, dobrý. Tak já mám jenom 3 videa. Máš jenom 3 video? Tak se s vámi podíváme, co máš za videa. S vámi se podíváme, co máš za videa, to mě celkem zajímalo. Ne, máš jenom 2 videa. Ahoj lidi, tady... Prostě klasika, ale ten název je dobrý. A to je pravda, já jsem to byla Dobrý. včera byl u nás Beltranec a chtěla bych tady Nero. Jo a doufám, že si bratrance pozdravovala. Jo, nebo takhle, spíš mu věřit, že Nero pozdravuje. Tak čas tak, takhle mi to má asi lepší. Tam Michal mi požádal, to jsem já. Nevím, to je ale vtipný, a je to zároveň creepy, ale je to úplně hustý, jak se prostě upozornila. Nero, ta Michála, to jsem já. Do prdele, to je náhodou dobrý, ale fakt největší like mají za to, že jsi mě dokázala to takhle pobavit, takže pokud dokázala pobavit i vás, dámy a pánové, tak tam dejte sakra like, tak tam dejte 100% ten like. No, tohle vypadalo, jako bych chtěla sníst tu bublinu. Čekujte to. Úplně, a nevyšlo to. Jo, tady neviděl asi co říct, ale to nevadí. Jste Nero, Romín a jak si ty s ACkem, nebo jak nevím, kdo to byl, tak jak jste stavili ty baráky, No. Dino Tsunami, Ano. Dinosauří Tsunami, tak to bylo super a dávám, já vím, že znáš Nera, Raidera.
Tady si to asi ještě stopneme, protože musím ještě zareagovat na to, že se ti to video líbilo, za to jsem strašně moc rád, že se ti to líbilo, doufám, že si bude líbit videa i nadále a doufám, že si bude líbit především tohle video. No a ta chybička s tím, že si znám Nera, jako jasný, že když to je pro Nera, tak jako Nera asi znám, ale jinak jo, Raidera znám osobně, takže tady asi tak a je tady vlastně při většině každý víkend u mě doma tady asi, nebo spíše u nás doma. Já se pobavila. Nějaký youtubery znáš a tak mě teďko poznáš. Počkat. Ona asi počítá s tím, že bude nadále natáčet, protože tam Zandal, protože slyšel jsem to správně. Youtubery znáš a tak mě teďko poznáš. Takhle, ona počítá s tím, že já znám spoustu ostatních youtuberů a tím, že teďka vlastně vidím tohleto video a ona začíná natáčet, tak ji vlastně zároveň poznám, což znamená, že ona bude vlastně tajná youtuberka mezi tou škálou těch youtuberů, které já znám. To je dobrý, to je chytrý, Míšo. A natáčím to na mobilu, natáčím vždycky videa na mobilu. To jsem si všiml, tohle asi kvalita zrcadlovky pak nebude. Já ani nevím, jak se jde z té kamery do... Jo, tak to byl teďka takový ten pohled, jako by koukala z toho okna, tam by šel ten pošťák a jenom, kdo to sakra je? Ne, já natáčím, tyhle, já potřebuji, tyhle, kdo to sakra otravuje v tu hodinu, tyhle, tady natáčím vzkaz pro Nera a on tady někdo sakra otravuje. To by byl takový ten face, když na to tak podíváte, jakože. Já čekám. Já už nevím, co jsem chtěla. Ona si hodinu v kuse kouká před sebe a pak zadá v rozhodí nic. Já už nevím, co jsem chtěla říct. Dobrý, ale to bylo dobrý dávno, ale. Takhle vypadá můj pokoj. No, že to už nepotřebuješ vidět. Jo, pěkný pokoj. Sice jsem tam popravdě nic neviděl s tím, jak to seká tou zrcadlovkou, ale jako máš jinak pěkný pokoj, jako to si fakt zaslouží like, Já jsem ti ten like back to way dal, takže tak. Jako moc nemusím, ale ten plakát jsem dostal na rozkam. Tak, myslím, že ti to video líbilo, tak ahoj. Jo, měj se krásně, určitě se mi to video líbilo a... Sválně můžete napsat do komentáře, dámy a pánové, co si o tom myslíte, ale jak říkám, tohleto video slouží čistě k pobavení a neberte to jako nějaký hate na faninku, prostě jsem si chtěl nějak vtipně zareagovat na vzkaz od faninky, který mi nějak nahrála a pokud je mezi vámi i někdo, kdo by mi chtěl třeba například nahrát taky nějaký vzkaz, tak ho nahrajte na YouTube a někam mi ho pošlete, no a... já si ho poté nějak přehraju a popřípadně pokud mi tohleto video třeba dejme tomu 20 lajků a nějaký ten úspěch, tak bych na něho taktéž zareagoval, ale ve finále se na ty vzkazy určitě všichni podívám, protože by z tohohle nemusela být zas až tak špatná série a mohlo by vás to celkově bavit, takže mi určitě do komentářů napište, co si o tomhle myslíte, o tomhle nápadu, o takovouhle sérii, jestli by o to byl zájem, popřípadně třeba do budoucna i s webkou, což by mohlo být třeba bohatější, prostě mohlo by to být tak obohaceno a prostě zároveň záživnější. Každopádně tedy asi tak, pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, pokud zanecháte like, pokud u mě ještě dáte odběr, tak ten si musíte samozřejmě, nebo spíše tak ten si samozřejmě přihlašte a moje sociální sítě máte dole v popisku tohle videa. Jsem rád, že mě sleduje spousta takovýchto fanoušků a že prostě se jí odhodlala na YouTube něco natočit, tedy nějaký vzkaz pro mě, i když to nemá žádnou dobrou kvalitu, je to prostě natočeno čistě mobilem, ale i tak, že chytla, no řekl bych, že chytla koule, ale jako, že ta holka, tak asi to říct moc nemůžu, takže chytla odvahu k tomu, aby mě to takového na YouTube nahrála a že prostě je jedno, jaké to bude mít vlastně, jaké to bude mít názory a tak dále, ale prostě dostalo se to ke mně, což je asi to nejdůležitější, nebo spíš je to hlavní, čeho ona chtěla docílit, což znamená, že to je asi tady tak, takže do komentářů hashtag NeroArmy, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, dámy a pánové, a čus!